To je polomaketa Peter Paul Air Camper, kterou jsem postavil v roce 1980. Byl to jeden z prvních obřích modelů v Československé socialistické republice. Původně byl poháněn motorem Quadra, pak tam sloužil k pohonu MVVS 26, Roto 25, dokonce i MVVS 15 Žhavík a nakonec je tam 45 čínská. Nelétal jsem s ním nejméně 6 roků, tak doufám, že se mi zdaří i přistání. Je to opravdu stařeček. Před asi 15 roky prodělal větší opravu a nové potažení. To už byl celkem asi 4. potah. Mám vítr z boku, tak to bude trošku dramatičtější. A ku podivu se nezvrhl na nos.